Čau všichni, ahoj, je tady další moje video, tentokrát to bude recenze na Avengers Endgame a taky to, co jsem si k tomu pořídil, jakože ten merch. A doufám, že se na to těšíte. Každopádně, já začnu hned tím, co jsem si k tomu pořídil a ta nejdůležitější věc je tohle, jo? To je ono! Takže rukavice nekonečná na tričku, vypadá to úplně skvěle a k tomu prosím, pěkně, tohleto. Já vím, moc to nejde dohromady, rukavice od Thanose a Avengers, ale víte jak, no. Chtěl jsem si koupit tričko s Thanosem, ale po shlídnutí Endgame, abych tak řekl, jsem rád, že jsem si ho nekoupil. Fakt jsem toho Parchanta začal mrtě nesnášet. Nicméně, hodně jsem si pak oblíbil, k tomu se ještě dostanem, Kapitána Ameriku. No, tak jsem si pořídil jeho štít, jo. Rovnou si to uděláme jako takový unboxing, i když on to není unboxing, protože dovnitř je vidět, že jo. Je to klíčenka a vypadá naprosto skvěle. Má sice krátkej ten úchyt, ale myslím si, že to nijak ničemu nevadí. Aspoň to nebude překážet na těch klíčích tolik, je už tak je dost velký. Takže klíčenka k tomu. No a hrníček. Hrníček přímo jako Avengers Endgame. Já ho rozdělám, protože sám jsem se na něj ještě nedíval, což můžete vidět, že jo. Takhle bych ho zpátky nezabalil se svojí šikovností. A čili jsem na něj sám zvědavý a no, je to prostě bomba. Jednak je červený i uvnitř, což jako značí, že to není tak úplně obyčejný. A jednak prostě jsou tam skvěle namalovaný ty postavy, je to fakt bomba. Amerika, Thor, Rocket tam je dokonce, Kapitánka Marvel a Iron Man. No prostě úplně super. Kapitánka Marvel se mi mimochodem v Endgame taky dost líbila. No a proto jsem rád, že v kině jsem si koupil ještě k tomu takovýhle kelímeček. Je tam teda i Fury, ten zelený skřet, sakra, jak on se jmenoval, to je úplně jedno, ale je to prostě Kapitánka Marvel. Takže tohle je merch a my už teďko se přesuneme ven, kde budeme točit další pokračování tohohle videa. Jdeme! Nazdar, čau. No, jak jsme se našli. Takže jsme tady, jsem zpátky a jsem tady s Filipem. Ahoj. Filip Málek, který nám hrál i ve filmu Revival Clip života, jenom tak, abych zmínil. Ale každopádně my dneska spolu máme natočit video. A protože jsem vlastně nevěděl, jak na to, jo. Protože my bychom se mohli tady bavit o Endgame to jako je pravda, to jen tak, že jo. Ale aby to nebylo jen tak. Tak já jsem vzal... To je překvapení, takovou... co si bude. No, já jsem vzal takovou věc. Teď se nedívej. Já to tady přichystám. Ha, můžeš. To je prosím pěkně po domácku vyrobená rukavice nekonečná. Tomu říkám DIY. Co to znamená? Do it yourself. Do it yourself, to je dobrý. DIY. No tak jo, každopádně to je ona. Každý z kamenů nekonečná má v sobě nějakou otázku. Takže ty si teď podle toho, jak budeš chtít, v jakýmkoliv pořadí, si je vytáhneš, no máš vyrojistý rukavice. Přesně tak, jako ale Thanos doufám, že udělal. Na to máš sílu. Jako. Tak, tak, jako abych tak to je kámen moci teda, jo. No je to kámen moci, já jsem úplně to ukáž. Mám si otázku já, nebo to přečteš? Přečti otázku, jestli to po mně přečteš. No tak doufám. Likviduješ mi rukavici. Nějaké splněné teorie? Tak, hele, já ti tak to vysvětlím. Já to chápu, jestli jsem měl nějakou teorii. Tak. Měl jsi teorii. Jestli jsem měl nějakou teorii, jestli se mi to splnila. Přesně tak. Tak každý měl tady teorii, že se bude cestovat v čase přes Quantum Realm. Což se splnilo nakonec, což jako mě to uspokojilo. Ale já jsem si spíš chtěl nechat překvapit. Měl jsem třeba teorii, která sice nesplnila, ale že Thor, že se vrátí v čase do bitvy na Wakandu.
a tam Thor si uvědomí, že mají po hlavě a si metano se po hlavě. Což se jakoby stalo. No, stalo se to, ale jako to, ne tak. Že? Ne jako, stalo se to úplně jinak, v jiném kontextu. Můžeme to říct? Můžeme. Stalo se to v tom kontextu, že vlastně po tom, co se lusklo a všichni se tak jako vyrovnávali se smrtí svých bližních, tak, tak se skupinka přeživších Avengerů dostala na planetu, kde Thanos znovu udeřil kamenama. Tam ho našli a protože byl po tom několikanásobném lusknutí už opravdu zničený. No to nebylo kvůli tomu lusknutí, to bylo protože ty kameny zničil a ta neuvěřitelná no, síla takhle, jasně, tu ruku fakt jako úplně zničila. Pravda, a když si taky ucho třeba neměl. Jo, jo, křiknul taky takový popálený. A pak prostě jo, chytnuli, nevím, kdo mu usek tu ruku s tou rukavicí. Já myslím, že dokonce taky Thor. Jo, jo, Thor. A pak prostě jenom Thanos jim vysvětloval, co udělal, proč to udělal, proč je zničil. A Thor jenom prostě... A ještě řekli, ne, ty lžeš. A Nebula řekla skvělou větu. Můj otec je ledasčím, ale lhářem rozhodně ne. A v tu chvíli, na, Thor mu useknul palici. Časová osa, a tady jsou události třeba 2019, a tady je ta osa 2014, kdy byly ty protitaři galaxie. Když se vrátí v čase, tak vytvoří paralelní další svět a ten svět tam se jakoby odehrává další všechno, ale ten jich nezůstane neovlivněný. Prostě nic se tam nezmění. Úplně stane se to, co se stalo. Takže vlastně proto si Thor mohl z minulosti vzít Mjolnir, rozbitej, který teď je. Nevím, jestli tam... Jo, jasně, jasně, no pravda, tyhle, tak teď mi to došlo. Tak to jsem třeba fakt nepochopil, no. A proto vlastně mi nedocvaklo, jak je možný, že když Nebula ze současnosti zabila svoji Nebulu z minulosti, že žije. Na Thanose se vrhnul celý Marvel. Úplně celý Marvel v dobrým, teda v dobrý hrdinové, takhle. A prostě nedokázali ho porazit. Nedokázali ho porazit jinak, než tím, že luskl. To je prostě, to mě vlastně jako to je, docela... To je pravda zase. No tak jo, tak já bych to viděl, že asi se vrhneme na další kámen nekonečna. A jelikož Doktor Strange takový můj favorit, takže vezmeme si kámen času. Jo. Tak, to bude nějaká zapeklitá otázka. Očekávaná smrt. Koho smrt si čekal? Já jsem čekal smrt Ironmana nebo Kapitána Ameriky. Když jako Gamora na konci nebyla, co si o tom myslíš? Já si myslím, jako, že mě to ani nevadí, že umřela, ale jako ten Peter to musí, bude mít těžké, protože asi hádám, že Trusty Galaxy 3 bude, že buď jak soupeří s Thorem, a nebo jak prostě se vypořádává se smrtí té nebuly Gamory. A to, že tam nebyla, já si myslím, že se prostě rozprášila ta z minulosti. A ta aktuální prostě bude mrtvá na tom, na Volneru. No ta aktuální je prostě, jasně, ta je vlastně obětovaná za kámen, že jo, ale přesně, ta jako z minulosti... Scarlett Johansson. Black Widow. Black Widow, no. Kamarád říkal, že neboj, Black Widow 100% bude žít. A já, jo, tak proč by zabíjali Black Widow? Co udělala zlýho? A prostě oni vlastně obětujou. Za ten kámen duše. A to, jako, to jsem opravdu nečekal tohle, že jako Black Widow. Ale jako říkal jsem si, když už byla ta scéna, tak proč by skákal Hawkeye, když má rodinu? No jasně, no. A Black Widow to... To bylo, jako, myslím si, vyloženě jasný. Jo. Ale zase bylo to fakt emotivní, bylo to hezký, jak se prali o to, kdo jako kdo skočí. Jako, kdo má umřít. Ale třeba, myslím si, že kdyby tam Hawkeye sám jako skočil, takže ten kámen tam Widow stejně nedostane, protože jeho neobětovala. Protože on se obětoval sám, skočil tam. Myslím si, že by ho nedostal. Tak pojď na další kámen, máme ještě 4. Začneme třeba realitou. Jo, jo, jo. Realita no, neměl jsem červený barevný papír, čili jsem to nabarvil. To ale vidím. Zase říkal jsem si, že jako v jiný realitě by to třeba jako prošlo. Jako já si taky myslím, no to, jako to máš pravdu. Tak hele, nejemotivnější nebo nejepičtější moment. Tak nejemotivnější, tak to když, třeba začátek, když jako Hawkeye tam učil tu svoji dceru, lukostřelbu, tak to mě jako už ze začátku, prostě to je taková ta facka prostě do obliče ze začátku, že bude tě to bolet ten film, fakt bude, ale emotivní byla třeba, co si budem prostě, když umřel Tony Stark. Kolikrát si u filmu brečil? Dvakrát. Tak počkej, v jakých momentech? Já jsem slzel. Tak když jako ten Tony Stark, ne, když Tony Stark umíral, nebylo to, jako už jsem byl taky emocivně, prostě jsem byl šťastný, když byla ta, to byla ta epická scéna, jak prostě se ozřeli ty portály, jo. A z toho všichni vylezli, úplně všichni to bylo. Přesně, jako, a úplně prostě, dokonalý. A úplně mi ty slzy, prostě takhle jako to teklo, a pak jenom jak Tony lusknul, teda, no lusknul,
a prostě to už jako bylo, to fakt jako, už to bolelo a prostě mi slzely ty oči. A pak jako bylo v klidu, pak ten jeho pohřeb. Ten mě úplně dodělal. A pak jenom, jak je na ten hrobě, a tam jenom to... Důkaz, že Tony Stark má srdce. To je jako... Co? To z toho mě mrazí ještě ale, teď, jako. Ale jako, bylo to fakt... Jo, emot, jo. Opravdu jako za srdíčku ti to chytlo. Kapitáne, jsme tady. Tady sám. Tady sám. A ty peže. Co? Ano, se otevřel ten portál. Tam vyšel ten Black Panther s Okoye. Shuri, nevím, jestli byla Okoye. Já myslím, že Okoye. Já se taky myslím, ale ta nezmizela přece. Jdeme na další. Tak jaký dáme? Hele, osobně, který bys si vybral ty? Já osobně. Těch těch tří. Mně se fakt líbí, počkej, tak to máme. Mysl, duše, víš? Mm-hmm. Duši bych si nevybral, protože bych musel někoho obětovat, no. Jo. Takže já bych si asi vybral Tesseract, nebo? Tesseract, tak ukáž, Tesseract, takhle. Jau! Joj! Tak počkej, co ti čeká u duše, až to bude. Jo, no. Tak, zase roztrhnu to. To ty kameny vymyš. Ty mají něco vydržet. Okay. Co ti u Endgame chybělo? Tak. Tyjo, tak to, to, jako, je, to je těžká to otázka. To je otázka na zamyšlení teda. Ty víš? To je jako... Nech mě zamyslet se. Jasně. Já jako fakt nevím, co by jako... Mně to prostě přišlo fakt skvělý. Třeba to. Odin ti nechyběl. Odin, jako, byla tam toho Roma máma. Byla tam toho Roma máma, Frigga, ale jako Odin mohl tam být třeba, nebo mohl si třeba zmínit něco živý, ohele, jako, ale to by bylo zase jako do podrobností úplně zbytečný. To jo, možná, to. Zrovna třeba u tohohle mi chybělo, když bych to tak jako, že jsme neviděli, jakým způsobem se Rocketovi podařilo získat ten kámen reality. Tak jo, my pojďme taky dál, hele. Jdeme, takže asi jako duši, tak... Tak duši. To asi nedáme. Ne? Tak dáme. Takhle Vyžna tam dáme. Dobře. Jo, co tě zklamalo anebo naštvalo? To tam něco takového bude. Třeba ty vtipky. Bylo jich moc. Opravdu jich bylo moc. Na to, že to má být fakt finále, u kterého jsem čekal, že i já si pobrečím. Tak jsem si bohužel nepobrečil. Bylo to až moc vtipný. Třeba jak se Pepper, jak ty si ty úplně nejvíc vyjasnil, když umřel, že? Jo, můžeš spát. Jako možná to zá. Jo, to jako, taky to. No, na pravda, srdce jako to možná trošku jako dá ten hřebíček, ale když se vyjádřila víc, že třeba úplně byla zničena z toho. A takhle by bylo, že jí to je úplně jedno. Takhle byl víc zničený i Peter, jako no. Spidey. A jako to byl zase jeho mentor, takže to chápu. A nebo jak se ten Ant-Man dostal z Quantum Realm. Jo, to bylo takový... Krisa zmáčkla ten. Těžko uvěřit, že jako Krisa to zmáčkne až po 5 letech. No, jako to je zase pravda. Že se to taky klidně mohlo stát dřív, no. No, ale co ještě mě zklamalo? No, mě osobně, a věřím tomu, že i tebe, hodně zklamal Thor. Jo, to, co udělali z Thora. Hele... Takový přerostivní pupek mu dali prostě. Prostě Thor, jak byl prostě v Infinity War, v Ragnaroku peže. Fakt skvělej Thor prostě. Postavu jak já normálně. No jasně, jo. <jel. laughs> A prostě úplně dokonalej, prostě perfekt. Fuckboy. Krásnej který... jak my, prostě no. Hotový Thor. Dokonalej. Tak oni ho prostě úplně zničili, to bylo prostě tlustý prase, který vypitej mozek, jak ten War Machine mu říkal, že mám v krvi blesky, no já si myslím, že trochu lihu tam bude. Jo. Ten Fortnite mě tam trošku urazil. Jo. A ty, ale za to mě pobavila ta scéna, jak Kapitán Amerika měl získat to Lokiho žezlo, jak šel těm agentům, že věděl, že jsou všichni hydra, a že chci toto, mluvil jsem s guvernérem. Můžete mi věřit. Můžete mi věřit. Heil Hydra, že mi to dal úplně všechno. Tak a poslední máme kámen duše. Kámen a otázka duše. Na kamení duše je fakt skvělá. Podle mě jsem ji tam správně vybral. No, a rukavice nekonečná je teď už úplně k ničemu. Ruka rozbitá, no. No. Jsi možná jenom myš. Oblíbená postava po Endgame. Jo, počkej, plus... Ne, nejdřív oblíbená postava a teprve potom oblíbená postava po Endgame. A tak to je dobrá otázka. A teď si myslím, to je právě takový zapeklý. Tohle je na spekulaci. Víš? Já jsem opravdu měl na porak na roku, jsem měl strašně na Thora. Strašně jsem si ho oblíbil. A po Endgame koho mám rád? Ne, to vím. Víš? Doctor Strange. To je jako... Fakt jo. On je fakt skvělý. Jako, vím, že v Endgame jsem on se jako nepředvedl. Ale celkově, jeho film byl skvělej, Infinity War byl úplně skvělej a těším se na dvojku, až bude to. To já se taky těším, protože popravdě předtím, než jsem šel na Endgame, tak Doctor Strange byl právě můj favorit. Víš, fakt jako... Že umře, nebo že Ne, že nejoblíbenější postava. Jo.
ale s tím, že jako i to, jak on viděl těch 14 milionů verzí a jenom jedna je to... A... 14 milionů 605 a po Endgame premiéře jich viděl 14 milionů 606. Hezky, to je dobrý. Tak jo, ten fakt jako byl můj favorit. A po Endgame, tyjo, úplně jako, i předtím jsem ho měl rád, ale teď fakt úplně skvělej byl Hawkeye, potažmo Ronin. To je pravda, to je jako, to je pravda. Ať už herecký výkon, ať už to prostě jeho schopnosti, fakt jako snad... Celá mě líbil ten Jeremy Renner, to jako fakt do toho dal srdíčko, to prostě bylo to vidět, jo, že to fakt na, vidět, no. Měl vidět v očích, že prostě přišel o rodinu. Ale jo, to je fakt nutný říct, že prostě v Česku si to udělají podle svýho ty hlášky, že jo, který prostě jedou, třeba vždycky Hulk, vždycky Most, nebo třeba Soriako, že jo, Soriako to je naše jídlo, že jo, tak říkal Quill Thorovi. No, ale zase mrzí mě, že prostě ani ty kultovní, vyloženě kultovní hlášky nenechají tak, jak to má být. Hulk, Smash, že jo, nebo Avengers Assemble. To bylo na konci, jak tam Kapitán Amerika zařval, Avengers Assemble. To bylo... Já jsem věděl, že to tam, takže já jsem v to doufal. Potají jsem to taky doufal. Doufal jsem v to i v tom českém dabingu, rozumíš? No. Jako, nebo Assemble, znamená já, sjednocení, no, že jo? Avengers, takže řekne já, ale třeba, já vím, jako, třeba, bylo by to debilní asi, ale... Avengers, jako vím, že třeba mě, v pohádkách bylo, že Avengers do boje, to taky prostě bylo příkladu Avengers Assemble. Takhle. Já jsem prostě věděl, to tam řekne. Opět, tady to zahřálo. Jako... A hlavně fakt se mi líbilo, jak všichni se postavili za toho kapitána a říkali, kapitáne, rozkazy. Tak, každopádně Filipe, já ti moc děkuju za video a protože kameny nekonečná se nedají tak lehce zničit a já jsem nevyhnutelnej. Ne. I don't feel so good. Oh.